Jsem rád, že to vyhrál. Ty vole, tady se musí rožnout. Já jsem myslel, že už je maximální osvětlení. Jero, ty jsi to vyhrál? Zapněte mobily! Svým způsobem vyhrál! Lukáš, jak jsem radoval tam vedle, Lukáš nám to. Jero! Brutál! Jo, jo, jo! Takhle se radujeme 15. Tak moment, já jdu. Převáha Bruntál. To nedostanu. To nedostanu. Takže, je! Můžete kupnout být pozornost pro mě? Takže, je to možný? Je. Je tohle to možný? Je. Na osmém? Je to Domíček. Na osmém místě byla to Domíček. Je to možný, že se na osmém místě umístil Jan Zablodí? Jo! Na sedmém místě Hegr Milan Trávka. Jo! Místo šesté. Hračka D. To bude Dominik. Místo páté. Vybral velký Opatovic. Jo. Ne, ten kalendář, ne? Ne, kalendář, ne, ty vole, respekt! Jde takhle do hospody. Respekt! Sedluje flek, na 18 let. Dobrý. Dejte mu to všecko. Tam je USBčko. No konečně máme co napití. Zavadá, pěkný. Respekt! Na kalendář je vzadej, jde to mu. Že na třetí místo. Ty oni dostali na osmé. On byl čtvrtý, ale. Takže pohárové umístění. Takže místo druhé. Pavel Habrovanský, velký. Tu.
Máme Jonkučka! Kluci, počkej! No počkej! Vidíš to? Je to brutální! Pojďte všichni! Máme všichni! Pojďte všichni! Máte šestý! Ty jsi taky! Já jenom spíš potrdím. Jo.